To je, to je, Rusko, pro které tedy Krim je, nebo bylo pro, pro Rusy, ten tím dovolenkovým rájem. Pojďme do toho roku 1954. Na jednu stranu možná v úvozovkách vyřešení problému s, tým, s, tou, s, tou, půjčkou, na druhou stranu nepochopitelný čin pro některé Rusy. Co, jak na to hleděli Chruščovovi? Vlastně tý, na to, na ten rok 1954 předání Krymu z Ruska do Ukrajiny? Já nevím, jestli mám vysvětlit. Kratičce, jestli můžu poprosit. Pojmenovat. <laughs> celý, celý problém toho, toho Krymu. On začíná v roce 1921. To přijela do Moskvy delegace americké židovské organizace Žolínk v čele se svým ředitelem Rozénem a to lze najít v archivech, já to mám taky z archivu, kde jednala se Zinověvem Trockým Kameněvem, Lenin byl tehdy už po atentátu, že v roce 18 na tom nemocný, také Židy, mimochodem všichni tři, jednali o tom, že by Rusku okamžitě poskytli mnoha milionovou dolarovou půjčku za to, že bude souhlasit, že postupem času až do konce do roku 1945 od Odesy po Soči, včetně Krymu, se vytvoří pásmo, kde bude autonomní židovská republika pro židy, 800 tisíc židů z Běloruska a Ukrajiny, kteří tam trpí, tam vládly antisemické nálady, tak jako jinde, že, a že by tady měli svou autonomní židovskou republiku. A tento termín proto tak dlouhý, aby do té doby stačili solidně jako přemístit ty obyvatele, počínají krymskými Tatary, končí tam Němci, kteří tam tvořili enklávu a další, že, protože vlastního ukrajinského obyvatelstva na Krymu bylo a je asi tak 12 Takže, takže tam převážují různé ty, ty národnosti nebo převážovaly. A ti souhlasili a Čičerin byl pověřen, aby v Berlíně s těmi americkými Židy o tom podepsal dohodu. Ta dohoda existuje, byla skutečně podepsaná. Ale nastala druhá světová válka. A e, v souvislosti s tím, e, Židé souhlasili, že ten termín přesunou na rok, do roku 1954. že jo? A s tím, když to ta strana ruská, sovětská teda, splní, takže ji odepíšou veškeré, veškeré ty dolary, které jí předali, i z úroky a tak dále. Bude to vlastně gratis. Stalin zemřel v roce 1953, přijal Khrušťov a samozřejmě to tomu padlo na stůl. Jak mě sám vyprávěl a z té rodiny, tak on měl Krym velmi mě rád. Která tam jezdil a zvláště si tam chválil e, e, ty ukrajinské zemědělce, kteří tam měli lepší výsledky než Rusky a tak dále. A prostě byl to. A v tomhle tom letom, a teď se on rozhodoval, tak co my v tom roce 54 můžeme učinit. No, e, peníze nevrátíme a Židovskou republiku tam nevytvoříme, protože navíc už stejně vznikala u Vladivostoku. Jo. Ale s kým oni vlastně ty Američané se domlouvali? Hmm. S Ruskou federací. A když my teď ten Krim dáme pod ukrajinskou pravomoc, tak ať se domlouvají s ukrajinskou vládou. A to byla ta příčina, proč se ta Ukrajina, příčina, prostě ta Ukrajina v roce 54 stala ukrajinskou a neudělal to jen Chruščov sám, odsouhlasili to všechny vlády obou zemí, nejvyšší sověty obou zemí, všechny prostě orgány pravomocné tedy o tom rozhodovat a změnila se v tom smyslu i ústava. Jinými slovy, bylo to vlastně pro Chruščova takové řešení problému, kdy jsem teda zdědil jsem po svém předchůdci dluh a abych ho nemusel <laughs> zaplatit, ta. tak se toho, co jsem v rámci toho dluhu slíbil, tak se toho zbavím a pak řeknu, už to není můj problém. Ano, přesně tak. To je krim. Uh, Potom je tady ta oblast toho, řekněme, ne, možná není úplně korektní používat slovo Malorusko, ale ta oblast toho Donbasu, ta oblast toho, toho pásu podél toho Azovského a Černého moře. Jak, jak vlastně je to tam s tou místní, dva poslední roky, měsíce se ta, se ta, řekněme, to povědomí, to cítění v rámci bojů a, a různých negativních zkušeností mohlo změnit. Ale je to skutečně takové ruské území spíš než ukrajinské? No, ne, já bych řekl, že nesmíme zapomínat na jednu věc, že Ukrajina opravdu vznikla jako dvojazyčný stát. A mh, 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 bohužel třeba zrovna z Juščenko, já jsem si velmi vážil, já jsem, jsem měl snad nejbližší kontakty, jezdili jsme na jeho dachu do Zakarpatí, kde jsme se hodiny o různých věcech bavili. ten měl představu opravdu tu Ukrajinu ukrajinizovat i ve smyslu. Že bude jeden úřední jazyk ukrajinština. On na té východě, na tom v Donbasu nepůsobil. Tam byl generálním tajemníkem, generálním ředitelem velkého kombinátu Kravčuk, například. A to je zajímavé, že Kravčuk mi popisoval, když vznikla, když se teda Ukrajina vytvořila jako samostatný stát, tak s Jelcinem řešili problém hranic. Protože do té doby nebyly přesně vytýčeny hranice mezi jednotlivými republikami. Všechno to byl sovětský svaz, ale aby se tak říkajíc vykolíkovali. Jako u nás se hranice po vzniku naší republiky kolíkovaly od roku 18 až do roku 24. Tak tady vůbec nic takového neproběhalo, a tak se mezi sebou dohadovali, jak teda ty hranice budou vytyčovat. A přišla řeč na Krym. A tam si ho přeházovali oba jako horkou bramboru. Jel jsem říkal, nechci ho, teď já tam nemám ani přímo územní spojení s ním. A Kravčuk mu oponoval. No dobře, ale tam Ukrajinců žije těch 12% a ostatní jsou Rusové a Tataři a tak dále. Co já s nima budu dělat? No, no jo, ale od vás zase, od Ukrajiny ten Krym dostává elektrickou energii, vodu a tak dále.